Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, neb. i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o protestech zemědělců, o inflaci v České republice. U ochrany spotřebitele to bude o zajímavých finančních produktech a službách, dále o rasismu, který se ale neodehrál. No a na konci u dvojího metru jistě potěším Jindřicha Šídla. A jako v minulých dílech, i tentokrát začnu tuto rubriku takovou nominací na řád dvojího metru. Tentokrát by to mohla být situace kolem Petra Koláře poradce, nebo teďka vlastně ani nevím, jestli je v roli poradce prezidenta Petra Pavla. Tady máte přímo článek z E15, nebo na E15, kde to máte v názvu. Kolářů v dvojí metr. Vidíte? Prezidentův poradce a kritik Číny pracuje zároveň pro lobbysty Huawei. Takže on kritizuje Čínu, zároveň pracuje pro čínskou firmu. Za mě tam to není jediný dvojí metr v tom vztahu on a prezident. Například bych tady vzpomenul třeba tu neochotu, nebo nevím, jaký důvod je, proč nepožádal o prověrku, jaká je jeho oficiální pozice a tak dále a tak dále. Tak teď si představte, kdyby tímhle tím způsobem začal předchozí prezident. Tak, navážu na to, abych to tady zase trošičku rozehřál, tak mi přišlo od vás k svátku, takové přání, souvisí to zase s tím řádem dvojího metru, Tady ten, ten obrázek, když to nevychází jedním metrem, změř to druhým metrem. A to mi připomíná, že zase jako obvykle připomenu, že u řádu dvojího metru máme řád bronzový, tady to vždycky naskočí vedle mě, stříbrný a zlatý. Tak, jo, aby mi posílejte ty typy. Jo, už jich mám asi 15 a připravuji nějaké hlasování na toto téma. A my jdeme na aktuality z minulého týdne. Minulý týden tady proběhly protesty zemědělců a opět lítaly klasické nálepky. Jenom pozor, už dezoláty a populisty jo, nahradili a vystřídali proruské síly. pro ruské síly. Takže tam, kde dojdou argumenty, tak se vrazí diskvalifikující nálepka za mě. Jo, protože pak už se vlastně nikdo s ničím nebaví, s nikým, kdo by se bavil v době války na Ukrajině s proruskými silami. Že jo. Tady vám dám příklad a zároveň se vrátím do minulosti, jak titíž lidé hovořili o nálepkování. Tak Tak tady nejdřív. Danuše Nerudová. Cením si tvrdé práce řady českých zemědělců, kteří si také uvědomují, že česká krajina potřebuje řádnou péči. Dnešní nezodpovědný protest, ale není jejich protestem. Ona mluví asi za všechny zemědělce. Dnes si traktory vzali za své síly, které to s naší zemí nemyslí dobře. Je takový trochu slovník před rokem 89. Je třeba naslouchat obavám českých zemědělců a pomáhat především těm malým a středním. A grobanoní a proruské síly, tady to máme, ale nesmí ovládat evropské ani české dotace. No tak zaprvé, když je na to nárok, nárok na tu dotaci, nároková dotace, tak nemůžete jako říct, tak když je někdo větší, tak nedostane e, tu dotaci. Jo? Nevím, jak se to představuje Danoše Nerudová. Petr Fiala, Dnešní demonstrace nemá s bojem za lepší podmínky zemědělců mnoho společného. Demonstraci pořádají lidé, kteří se netají například svou podporou Kremlu. Dokonce. A sledují jiné cíle než zájmy zemědělců. Asi i proto se od dnešního protestu distancovaly všechny hlavní organizace, které zemědělce zastupují. Agrární komora, Zemědělský svaz i asociace soukromého zemědělství. A pak tam máte celý ten, máte tady celý vlastně ten tweet, print screen, já jsem to rozdělil na dva, protože to byl docela dlouhý text, tak si ho potom, když tak to zastavte, přečtěte si, co si o tom celé myslí Petr Fiala. Já jsem to komentoval tak, že já s nimi zemědělcům nedivím, vláda s nimi nejedná, ona s nimi vždycky jedná, až když už teda hrozí tenhle ten protest a blokace, ale že jinak to proběhlo naprosto kultivovaně a v pořádku. Oni nahlásili dopředu, kdy přijedou, kde, kde budou, kde zaparkují ty svoje traktory. To se stalo na, na magistrále, tím, že to bylo koordinováno s Prahou, tím, že se to vědělo dopředu, tak i řidiči byli varováni, takže do té Prahy nejeli. Takže ten provoz tady v zásadě byl víkendový. I přesto, že vlastně jeden průh byl zabrán, tak se dalo úplně v pohodě projet. V momentě, kdy se do toho začala plíst politika, a já tady podtrhnu dvakrát, že nikdo z Ano se těch demonstrací nezúčastnil, aby to právě jakoby, že nekontaminoval, jo? že jakoby to zneužívá opozice, jo? zase by se to obrátilo proti nám, proti zemědělcům. Tak ale v momentě, kdy se tam toho začali zúčastňovat i jiní politici na parlamentních nebo neparlamentních stran, tak část těch zemědělců odjela. Takže za mě kultivovaný postoj. Srovnejte to jenom s tím, jak se třeba demonstruje v Německu, ve Francii, v Nizozemí, v Belgii. Jo, vyspělé země, západní země, jo, západní kultura. No tak tam, že jo, tam se převrací auta, zapalují, hážou moltové koktejly, napadají policisté, ničí se majetek, to u nás vůbec není. Jako, vašme si toho, vašme si toho, že u nás všechny ty demonstrace, manifestace, protesty, protivládní, probíhají kultivovaně, v klidu a přesto schytávají nálepky, jak jsem řekl, řekl jsem to i v televizi. Zatím tady nebyla po volbách 2021 jediná demonstrace proti vládě, která by neschytla diskvalifikující nálepku. No a teď se pojďme podívat, jak titíž tí politici Petr Fiala a Danuše Nerudová o nálepkování mluvili ještě nedávno. Jak se vůči tomu vymezovali. Tak Danuše Nerudová. Začali jsme se vzájemně nálepkovat. Kdo má jiný názor, stává se nepřítel. Myslí si Danuše Nerudová o příčinách rostoucí nenávisti ve společnosti. Naše společnost se vzájemně začala nalepkovat a s tím vymizela také kritická diskuse. Vidíte? Řekla v roce 2022. No. a najednou sama nalepkuje. Petr Fiala v roce 2021. Na zjednodušující nálepky bychom, se měli, bychom si měli dávat pozor. V obyčejném životě i v politice. Souhlasíte? To je tady druhý. Zase je srovnání. S tou demonstrací, demonstraci podle premiéra pořádají lidé, kteří se netají podporou Kremlu. Našel jsem si i z roku 2015 Petr Fiala, kde chybí argumenty, nastupuje nálepkování. Třeba, že ten, kdo je proti kvótám a relokaci uprchlíků, je pravicový populista. Vidíte, tenkrát, když byl ještě předseda ODS a ODS proti kvótám, tak dostávali nálepku ne ode mě pravicový populist. A teďka s těma nálepkama, kdo nesouhlasí s migrační politikou Evropy a tak dále, tak tady to lítá. Toto ubohé kopání do druhých, protože mají rozumný názor, už ale nefunguje. Arogance spojená s ideologií politické korektnosti nejen nesnáší pravdu a zdravý rozum, ale je i nebezpečná. To bych potrhl. Vidíte ten obrovský posun Petra Fialy, který jsem i vymezel i vůči politické korektnosti. Takže 2015, 2021 2024 nálepkují všichni. Nebo nálepkují ty, které jsem tady já pro vás zvolil. Petr Fiala, Danušeneru 2. Jdeme dál. Návrat k inflaci. Že na to jste docela reagovali, tak jsem tady pro vás připravil ještě jeden takový graf, který ukazuje, jak se vyvíjí inflace v průměru Evropské unie a České republiky bez těch dalších jiných jakoby vlivů, abyste tam neviděli těch čár příliš mnoho, aby to bylo úplně na první dobrou rozpoznatelné. Tak vidíte, že ten základ prosinec 2021 začínají obě dvě, e, obě dvě ty linky na 5%. Jo, průměr Evropské unie i Česká republika. Tak, pak ta Česká republika vylítne nahoru, to jsou ty ceny energií, to se točíme furt v kruhu, a teď to jde postupně dolů. Vidíte? Červená je Česko modrá, ty tečky je průměr Evropské unie, průměr 27 zemí Evropské unie. Tak. Ale vidíte jednu věc, jde to dolů to je to, co, čím se klubí vláda. Ale ono to jde dolů i v průměru všech zemí Evropské unie. Ten rozdíl mezi tou červenou linkou a tou modrou je, je přibližně furt stejný. Já to není já rozumíte mi? my jsme furt jsme nad tím, furt jsme nad tím průměrem. To je to, co my kritizujeme. Já, já, už nevím, jak zjednodušit ten graf, aby to bylo rozpoznatelné. K tomu pár zase dalších věcí a aktuálních reakcí. Petr Fiala. Fiala má jasno, za inflaci může či nebo za rekordně vysoké ceny energií, pak statistici. To se zase vracím k tomu, kdo za to všechno může. Takže za tu vysokou inflaci, to je tam, když to bylo na těma 15%. Když se vrátíme k tomu grafu, tak za to mohla ČNB. Když je nízká, tak je to díky krokům vlády. To je fakt jako komický. A teď pozor: za rekordně vysoké ceny energií mohou statistici. Jo. Špatně pracují asi s datama, je potřeba pracovat jinak, aby to u nás nevypadalo, že máme drahé energie. Jo? Takže, takže to je fakt neskutečný. No, teď se tady premiér chlubí, konec zdražování, raduje se premiér, za zpomalení inflace chválí kroky vlády. To je to, o čem já jsem hovořil. Takže když to jde dolů, tak je to, tak za to může vláda. Ale jak vidíte na tom grafu, ten rozdíl je furt stejný. A to samozřejmě dokládají i výsledky. Podle Eurostatu, tak doufám, že zase premiér nebude kritizovat Eurostat, je vidět, že ten ohlášený konec zdražování se nekoná, jenom to zboží bude zdražovat pomalu pomaleji, Dobře, ta inflace klesá, to neznamená, že se nebude zdražovat. Tak, tady vidíte, ceny v České republice se v lednu oproti prosinci zvýšily nejvíc ze všech zemí Evropské unie. Takže i přesto, že to klesá, což jako to je, nemůžete vzít jenom to číslo, to byly ty 2,3 inflace, musíte dát do nějakého kontextu. Tak i přesto to číslo je furt vyšší než průměr a než všechny ostatní země. Tady máte Zase infografiku, vidíte ten červený sloupeček, hned vlevo na začátku je Česká republika. Poslední část, zase už šestý díl změn, které nás čekají, ale které už probíhají, protože jsme na konci února v roce 2024. Tentokrát jsem se zaměřil na školství. Přijímací řízení na střední školy místo dvou přihlášek budou moc zájemci dávat. To už zažívají lidé tři, tři přihlášky a to dokonce i v elektronické podobě. Otázka, jak to funguje, to si řekneme ještě dneska v jedné rubrice. Odměny pro učitele. V letošním roce dojde ke zvýšení platů učitelů v průměru o 2500 korun. A pokud jde o vyučování, ministerstvo školství plánuje od příštího školního roku hradit škola méně vyučovací hodin. Maximální počet financování klesne asi o 15% na středních školách a o 10% na nižších gymnáziích. A, a, a tak dále. V praxi by to tedy mohlo znamenat faktický konec výuky v rámci menších skupin žáků s obdobnými schopnostmi. Tolik tedy shrnutí toho, co nás čeká a my jdeme na ochranu spotřebitele. V této rubrice mimořádně vynechám boj s To zase se na to můžete těšit příště a mám tady pro vás připravené takové dva finanční produkty nebo služby, které, které byste mohli zaznamenat, které fungují a které je dobré si popsat. Jedna věc se týká tzv. chargebacku. Chargeback. Píše, o tom, píše se o tom v tiskové zprávě D-testu a týká se to nedoručení předem zaplaceného zboží. Jo, zaplatíte si zboží a ono vám nepřijde, nebo přijde něco jiného a teďka vy se snažíte s tím dotyčným, s tou firmou domluvit na vrácení peněz, výměna zboží a tak dále a tak dále. Tady vyskočí ta tisková zpráva. Tak, ale existuje, existuje tady eh, taková služba, která se jmenuje Chargeback, která tedy připadá v úvahu pouze v momentě, kdy ten spotřebitel zaplatil to zboží kartou. Pokud tomu tak je, tak kontaktuje tu banku, která vydala tu jeho kartu a peníze naspět získá od té banky místo od podnikatele. Je pravda, že ta služba je vázaná na nějaké specifické podmínky, které ne pro všechny jsou vhodné, tak je potřeba se na to jakoby podívat. To znamená jinými slovy, když platíte kartou, takže máte povolení platit kartou, já jsem si to třeba zakázal až na jednu kartu. Jo, protože zároveň zase platit kartou na internetu je nejvíc nebezpečné, jo. E, takže já jsem si to až na výjimku, jako jednu kartu, fakt jako zakázal. Na druhou stranu, jak vidíte, jsou s tím spojené i tyhle ty možnosti. Vždycky se na to dopředu e, zeptejte. Na, za jakých podmínek funguje ten, e, ten chargeback. Pokud jinak ten podnikatel své povinnosti neplní, můžete podat podnět na Čojku, Česká obchodní inspekce, přes kterou také můžete řešit mimosoudní řešení sporu, tzv. ADR. Tak to je jedna věc. Druhá je služba platím a spořím. To teďka spustila Česká spořitelna. O co jde? Jde o to, že vlastně každý klient e, zaplatí nějakou částku a ono se mu to na, dorovná vlastně na nejbližší deseti korunů se mu to jakoby srovná ta platba a to, co je navíc, a on to ještě může zvýšit to, se 20 nebo 30 korun, tak se mu pošle na jeho spořící, na jeho spořící účet. Ta e, služba se jmenuje Platím a spořím, funguje po aktivaci služby bankovnictví George, a každá platební kartou v obchodě nebo na internetu za okrouhlí, jak jsem řekl, na nejbližší 10 korunů nahoru. A ty peníze vám pošle na ten spořící účet. Výše za částky se automaticky odešle na spořící účet klienta. Klient si může v případě zájmu navýšit za částku o dalších 10, 20 nebo 30 korun. To jsem říkal. Co by mohou vyžovat i klienti, kteří dosud spořící účet nemají. Při zapnutí funkce platím a spořím si ho jednoduše založí v bankovnictví. To je jako, já nevím, jako, by, jako když dáváte v restauraci propitné, tak vlastně jako, že si bych to tak přeložil, platíte propitné sami sobě a po těch pěti, deseti korunách si to posíláte na spořící účet s zarovnáním té částky. Zajímavá, zajímavá věc. Příště opět kyberšmejdi a jejich, jejich nové strategie a my jdeme na politickou hyperkoreknost. Politická hyperkorektnost a údajný rasismus. Nemohl jsem nezaznamenat v minulém týdnu událost, která se týkala incidentu z loňského listopadu při vyhlašování Českého Slavíka, kdy nějaký fanoušek posypal zpěváka Jana Bendiga moukou a vykřikoval přitom rasistické urážky. Rasismus. Jo, psalo se o tom hodně a tak dále. Teď se nakonec zjišťuje, že to, ta scéna s tou moukou, že to byla zince, zincenovaná scéna, že se tudíž to ve skutečnosti se to odehrálo, ale že to bylo domluvené přímo s tím zpěvákem. Kriminalisté celý incident na českém slavíku prověřili a detektivové z oboru extremismu a terorismu zjistili, že oba účastníci, to znamená ten, kdo ho posypal tou moukou a i, i samotný zpěvák Jan Bendik, takže se oba účastníci na celé události dopředu domluvili. Z tohoto důvodu nebyl spáchán žádný trestný čin a celý případ byl odložen. Teď je zajímavé, tímto ale pro oba, který nekončí, jsou totiž podeřelé z přestupku, který zákon označuje jako křivé vysvětlení. Případ předáme příslušnému správnímu orgánu prošetření. Oběma hrozí pokuta 50 tisíc korun. No, proč to mám tady? Mám to tady proto, protože e, jako když už teda v té společnosti ten rasismus jako není, tak ho tam někdo jako takhle uměle jako vyvolá. Tohle to za mě s nějaký uměleckou nadsázkou nebo s něčím podobným nemá vůbec nic společného. To právě vytváří tu atmosféru té společnosti. Že když pak se stane skutečně rasistický čin, tak všechny tyhle ty události smyšlené, domluvené, tak mohou být právě zdrojem toho, té nálady, mimo jiné, jo, Říkám, mimo jiné, prostě, tak buďme rádi, že tady ten rasismus není, nebo není v takové podobě, jako třeba v jiných zemích, a ne, že ho tady budeme ještě uměle jakoby zvyšovat eh, takovou zincenovanou eh, záležitostí, Kdy pak jako vlastně si budeme stěžovat, jak je to u nás strašný, že člověk vlastně ani na tom červeném kouberci, na, na Zlatém Slavíku, eh, nemá eh, ochranu a obranu a přijde tam nějaký blbec, který vás, který vás posype, posype bílou moukou. Jo. Tady máte jeden článek, tady máte druhý článek z Blesku, který se tomu věnuje. Eh, když se tomu detailně, lži, plané sliby, kolegové jsou v šoku. Jan Bendik, teď, teď jsou všichni z toho v šoku. No, takže nevím, co k tomu dá říct. Co, jsem ale, co se mi ale podařilo najít, kde se možná Jan Bendik jako inspiroval. Našel jsem totiž článek z roku, z prosince roku 2021 kde herec Jussi Smollett, jestli to čtu dobře, americký černovský herec, Sincenoval také a zaplatil si útok rasistů a homofobů. Teď za to bude pikat, ale tam ten trest bude mnohem větší. Americký čenovský herec byl obviněn z křivé výpovědi ohledně rasistického útoku na svou osobu. A podle soudu je vinen v pěti ze šesti bodů obžaloby. Hrozí mu až tři roky vězení. Proti rozhodnutí soudu se chce odvolat. V lednu 2019 americký herec Jussie Smollett nahlásil úřadům, že ho v Chicagu napali dva běloští muži. Ti na něj podle jeho obvění křičeli rasistické a homofobní, ještě jo, navíc urážky. A také slogany bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa. Jeho reklámní čepice s nápisem Make America Great Again měli při útoku mít na sobě, jo? takže tam ještě do toho jako zabudovali boj proti Trumpovi. Jo? Nakonec se tedy ukázalo, že to tak nebylo a v únoru téhož roku policie herce obvinila z křivé výpovědi. Jo? Tak ať se potom oni, to je jako té okarmě, jo? ať se potom oni nedíví, když se něco děje. Jo? Za mě, za mě teda tohle je naprosto, naprosto nepřijatelné. Jestli to je tedy důsledek politické hyperkoroknosti, tak potěž pámbu. Tak a my jdeme na dvojí metr. Dvojí metr a IT projekty. Už jsem tady o tom hovořil v jednom z předchozích dílů, tak se k tomu ještě jednou vrátím. Našel jsem totiž zajímavý tweet Daniela Dočekala, který se v tomhle tom pohybuje posledních, nevím, 25 let, 30 let. Spackali výběrko, pak spackali spuštění, kde spackali i komunikaci. A těžko říct, čeho dalšího se ještě dočkáme. Ale jedno teď zkoušejí opakovaně. Krizovou komunikaci vykreslujíc cermat jako zachránce nemožné situace. Srdce, srdcerybné řeči o gerile týmu ze Slovenska a drobné výpomoci nezletilého syna šéfa Cermatu a považte, pracovali i zadarmo. A přes Vánoční svátky. A co ještě, pomáhal i sám ředitel Cermatu. Ano, to, to jsem zaznamenal, že on se s tím někde v nějakém rozhovoru pochlubil. Dost už pro Boha. Chybí je návrh na státní vyznamenání a označení za svaté. No, tady by Daniel dočekala, možná varoval, že to je klidně možné, že přijde nějaký návrh na vyznamenání. Jo? Myslím si, že dnešní doba přesně k tomu spěje. Ano, jde o, o to, o čem jsem vlastně mluvil v první rubice, pokud jde o novinky ve školství o tu možnost elektronických přihlášek na střední školy, kterou měl na starosti CERMAT. Já jsem tady vám říkal, že to příliš jako nezvládl a že se v tom angažoval i pan ředitel a jeho syn, nezletilý, který dostal za to nějakých 80 tisíc. Nikdo se z toho mohl zbláznit. Tady já jsem jakoby říkal, že pokud tam fakt něco dělal a zasloužil si ty peníze, tak já určitě nebudu na první dobrou naskakovat a kritizovat to. Za mě, když někdo je schopen takhle programovat v takhle mladém věku, tak to je jako obdivuhodné. Na druhou stranu to trochu ukazuje ten amaterismus, že jakoby syn ředitele Cermatu musí programovat, aby Cermat spustil něco, k čemu se vlastně stát zavázal, co přislíbil. Jo? To je, je to fakt jako, musím říct, blázinec. A zase je to tady dvojí metr, protože si představte, a vy si to ani představit nemusíte, protože vy jste to zažili když něco nefungovalo za předchozí vlády. To byly tu, tuším ty dálniční známky. Eh, tak co, co se spustilo na, na Karla Havlíčka, na vládu, na ANO. Jo. Tam, a to tam ještě nemělo tyhle ty parametry, které, který hezky popisuje Daniel. Dočekal jo, zapojení ředitele, který po večerech programuje syna nezletilého. No, tak to už, by jsme, to už by bylo úplně jakoby revoluce jo? ve vztahu předchozí vládě. Jo? A teďka vlastně to tak nějak jako proplulo a jede se dál. Druhý dvojí metr bych nazval dvojí metra Jindřich Šídlo. Jindřich Šídlo, čímž ho zdravím, on ve svém pořadu šťastné pondělí o mě občas hovoří dost často. Ve šťastném pondělí hovoří o dvojím metru. Naposled, šťastné pondělí z minulého týdne, Babiš si vybral nástupce, není to Havlíček ani Šilerová, tak mě tam nějakým způsobem popisuje, jak, se, jak vlastně proplouvám tou politikou za pomocí dvojího metru, kde dramaticky říkám, a představte si, jak by to dopadlo, kdyby to dělala ta druhá strana. A on říká, to si představovat přece nemusíme, až to nastane, tak to uvidíme. No, ale já vám tady přece říkám ty příklady toho dvojího metru, které reálně nastaly. Teďka před chvilkou, před minutou, to bylo o tom, když stát spustí nějaký IT projekt. Jaká kritika se vznesla předtím, jaká nyní. Jakým způsobem se k tomu postavili novináři. Jo, a to máte od obstrukcí přes, přes komunikaci vlády, přes třeba, nevím, peníze na vládní kampání, jak se hodnotí dvakrát jinak. To přece nastalo. Já vám vždycky říkám, představte si ale spíš bych měl možná přesně říct, vzpomeňte si, vzpomeňte si, předtím před se to tomu říkalo, že vláda si chce kupovat voliče, teď se říká, že je přece normální, že je informační kampaň o tom, co dělá vláda. No a v předchozím, v předchozím textu Jindřich Šídlo to tomu říká šťastný oběžník, jo, tak tam to předtím je pořád šťastné pondělí, tohle to je šťastný oběžník, tak já jsem někde na Twitteru napsal, že udělám nějakou analýzu reakcí, aby on věděl dvojí metr, že ti komentátoři typu Petr Honzejk, Jindřich Šídlo a tak dále, kteří dnes a denně komentují situaci politickou na sociálních sítích, že jsou nefér, jo, že prostě kritizují ano, zejména, a nezměnili tu strategii ve vztahu k tomu, jestli je ano v opozici, v koalici. A pěti koalici, která byla v opozici, je zase v koalici. Že přece ten novinář se musí kritičtěji dívat k tomu, kdo vládne, kdo má moc, kdo má vliv, ne? A ne stejně kontrolovat furt tu opozici, protože tam je zrovna ano, a benevolentněji se dívat, eh, nebo dokonce chválit eh, vládu. Jo? A, a pak ten přísný pohled na opozici, a když pak bude zase Ano ve vládě, tak to zase otočit zase proti Ano, která je ve vládě, a odůvodňovat to právě, že když je ve vládě, tak samozřejmě si zaslouží eh, pohled eh, novinářů, eh, kteří jsou ty hlídací psy demokracie. Takže on tady napsal, netrpělivě čekáme na analýzu našeho humoru z dílny Ano. Já jsem tedy eh, nenechal udělat analýzu humoru, ani tweetů, ale různých komentářů a textů, to tady teďka vidíte, a hnutí Ano a strany koaliční strany pěti koalice od roku 2017 do roku 2024. Jaké vyznění měly ty texty? Negativní, neutrální, pozitivní. No a tam, když se podíváte, tak když bylo Ano v koalici ve vládě 2017 až 2021, tak tam byly zejména tedy negativní a neutrální, žádný pozitivní. Teďka 22, 22, 23, 24 je v opozici a v zásadě ten přístup, když se podíváte na ty čísla, se nezměnil. Pozitivní žádný, jeden v roce 2022, jinak více trochu neutrálních a zase převaha negativních textů. Což za mě můžeme si udělat k tomu klidně i nějaký seminář za, za účasti novinářů a komentátorů, mě prostě přijde zvláštní. Protože když ten subjekt je ve vládě, tak já měl vždycky pocit, že ten pohled těch novinářů jako má být přesně ten kritičtější. Oni, oni hlídají, jako opozice, hlídají tu vládu. Když je v opozici, no tak přece se na ně dívám přece jenom trochu jinak. Jo, když jdu do televizního pořadu, tak vždycky, když jsem tam šel jako koaliční poslanec, tak jsem viděl, že budu pod tlakem, jak toho svého soupeře, který byl z opozice, tak i té redaktorky nebo redaktora, jo, který se jako do mě pustil logicky. A já se vším respektem. Naproti tomu, když jsem v opozici, no, tak jsem ten já ten, který nastavuje zrcadlo tomu koaličnímu. A paradoxně, zejména v české televizi se, se znovu dostávám do toho tlaku jako opoziční. No a to je přesně to, na co jsem se já zaměřil. Když se podíváte na pěti koalici, tak tam negativní, neutrální, pozitivní 2.17, 2.21, vidíte ty čísla, nebudu to dopodrobna komentovat, tak to nějakým způsobem se vyvíjelo. Tím přechodem do vlády je těch textů více prokazatelně o nich, ale že by se změnil ten poměr, že by se změnil ten poměr, to až tolik, to až tolik ne. Protože, když se podíváte třeba 27 za 18, pět negativních, dva neutrální, jeden pozitivní. Jo? Zatímco v roce 2023-2024 jo, To znamená, že ten poměr, pak tam máte na konci i ten součet, ten celkový, je vidět, že Indrich Šídlo se hodně věnuje. Ano, no, protože ano, tam je celkem 96 zmínek, zatímco u pěti koalice, to je pět subjektů, Jo, jich je 25. <laughs> jo, jo, takže to je čtvrtina. Jo, bezmála čtvrtina. U pěti subjektů vůči jednomu. Tak i to je zajímavé. Ale že se to jakoby nezměnilo. Jo? Takže za mě, za mě je to takový nekonečný dvojí metr. Já vím, že teďka si Jindřich Šídlo zase natočí o mě něco. Já to už beru takovou jako, jako hru. Ale prostě já, který si pamatuju, začal jsem v roce 96 jako tiskový tajemník v, v centrále ODS, já se s tím netajím, mám to v životopisech, e, a byl jsem i tiskový mluvčí, volební manažer, tak si pamatuju, že tehdy, byť sociální sítě nebyly, a já jsem třeba tiskové zprávy posílala faxem a stál jsem u toho, než to všechno prošlo, e, tak, e, tak si vím, že tenkrát si jako ty novináři hlídali ten svůj názor na politiku, právě aby nebyli obviněni. A nejenom novináři, redaktoři, editoři, šéfredaktoři, ale i komentátoři. Dneska oni prostě dnes a denně jedou, zejména na x -ku, prostě svoje názory. Má no, tak se nemůžou divit, že já si pak toho všímám a že mi to prostě přijde někdy nespravedlivé. Že když jsme v opozici, tak bychom neměli být pod takovým drobnohledem, jako v té samé chvíli a v té samé době vládní subjekty. Jestli to někomu přijde, že není fér, tak to už já fakt nevím. Tak a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí, tentokrát bych mohl říct zajímavé fotografie, jo, spíš jako vizuály. Jo? Nepůjde tak ani tak o text, ale o, o vizuál. O fotografie. I třeba ilustrační. Tak první. Dnes na Biatlonu jsem zaznamenal ODS, se pochlubila na svém oficiálním profilu. Dnes na biatlonu v Novém městě na Moravě, jak bylo mistrovství světa. A teď jsem tam čekal, že tam, bude, že tam budou fotky i z toho biatlonu. No tak, tak se na to podívejte, to mě fakt pobavilo, že jsem to sem zcela výjimečně dal. Jinak víte, že já tady vždycky přečtu že jo, nějaký tweet nebo něco takového. Tak tam je fotka pana premiéra že s ministrem financí, s nějakými hosty, s primátorem Svobodou, s prezidentem a jenom jedna fotka z těch pěti, která se opravdu týká biatlonu. To mi trochu připomíná víte, že já dávám na sociální sítě a chodím na fotbal, jo? že bych jako řekl dneska na spartě a teď bych tam dal sebe s jedním občanem, s druhým, s čepicí, s šálou, s bundou, a tak dále. A pak jenom jednu fotku ze hřiště nebo na, na, na směrem na třeba na, na, na nějaké choreo a tak dále. No, tak to uznejte, že je zaznamenání hodné. Den na biatlonu a fotky politiku, jenom jedna fotka biatlonu. Druhý, co mě v této oblasti, tak proto jsem to dal k sobě, byť je bytě to trochu staršího data, co mě zarazilo, je Ekonomické fórum Davosu. Důležitá událost. No, já jsem tam zaznamenal na sociálních sítích tuhle fotku, kde se informuje, že sexuální pracovnice byly po dobu konání ekonomického fóra v Davosu zcela jako vyblokování, že, tam, že, už prostě všechny rezervace, že všechno je jako plné. Tady to máte jako v angličtině, když se podíváte. Takže vlastně všichni ty účastníci si zřejmě ne všichni, takhle bych nepaušalizoval. Prostě účastníci toho ekonomického fora si zřejmě objednali nějaké služby, takže tady je hlášeno, vidíte tam i tu hezkou fotečku, že ty služby jsou vyblokované, je to plné, vyprodané, by se dalo, by se dalo říct. Tak to mě, to mě taky pobavilo. Aspoň vidíme, co se děje za zdmi takového fóra, když se zrovna nejedná, aspoň doufám, že se to koná, když se zrovna nejedná oficiálně, že to není, ani v, že to není v průběhu toho oficiálního jednání. No, tak s touto nadsázkou a s nimi to vlastně vizuály bych se pro tentokrát s vámi rozloučil. Opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Posílejte mi svoje typy pro řád dvojího metru. Vždycky to napište heslo řád dvojího metru a těším se na vás opět příští týden. Mějte se moc hezky.